Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Matej Kodeš. Matej Kodeš je profesionálny bublinár. To znamená človek, ktorý vyrába bubliny. To iste všetci poznáte, čo to je, ale toto mi vysvetlíte, že ako sa člověk stane profesionálním bublinárom. No tak bylo to úplně náhodou. No. Dá se říct, že to mohlo i pivo. Pivo? Je to zajímavá příhoda, s mým kamarádem jsme se takhle jednou bavili, že byl světový rekord v počtu lidí uzavřených do bubliny. Byli 3. A my jsme si řekli, proč to nezvýšit, a povedlo se nám jich do té jedné bubliny dát 15. To v ten večer na tom pive? Ne, to trvalo nějaký ten měsíc. Či ste si to len nepredstavovali, že to tak bolo, viete? Ne. To ako... Samozřejmě bylo zatím trocha bádání a na festivalu No veď práve. rekordu a kuriozit se nám jich podařilo dát 15. Ten rekord nám vydržel asi 2 měsíce. No čiže vy ste sa rozhodli raz na pive, ste počuli túto správu a že vy to chcete prekonať. To znamená, ste sa začali tým zaoberať, aj s tým kamarátom alebo sám? S tím kamarádem. S tým kamarátom, áno, ste s tým začali zaoberať. No a odvtedy vlastne niekoľko... Mi to zůstalo a teď jsem držitelem rekordu 214 lidí. To je svetový rekord? To je zapsané v Guinnessově knize rekordu 214 lidí v jedné bublině. 214 ľudí v jednej bubline. To nie je nič. Potom, že najviac osobných automobilov v bubline, najväčšia voľne letiaca bublina na svete. To upravím, už není aktuální. Nie. Budu muset se zase zasnažit. Niekto vás predbehol? Někdo mě předběhl. To sa opovážil. Bylo to v Kanadě, jméno člověka si nepamatuju. Kanaďan. No, vy ste dali nejakých 20 metrov mala tá bublina v priemere, či koľko to bolo? Byla 24 metrů dlouhá. Potom ďalej. Najdlhší bublinový tunel na svete. To platí. No, platí. Dobre. 24 metrov, aj 1 cm tu mám. Najviac tigrov v bubline, to ako sa dá, prosím vás, tigry? Tigrov v bubline. A ještě 4 ošetřovatelé teda tam byli. Určite? Či to nebolo potom pive náhodou? Ne. Je naozaj živí tigry a ošetrovateľe v jednej bubline. Já se k tomu přiznám, ty tygři nebyli úplně dospělí. To boli tigrici. No, takový 100-kilový. 100-kilový tigrici. Já jsem toho jednoho tygra potkal rok poté, když na čínský rok tygra jsem ho dával do bubliny a musím říct, že jsem měl teda mnohem větší respekt. Tak to áno. No a čiže profesionálny, aby som sa vrátil na začiatok, profesionálny je, že sa tým živíte teda zrejme tými vystúpeniami. Nemáte, a predtým bolo nejaké iné zamestnanie, alebo? No, já jsem měl velice podobné zaměstnání, já jsem byl ajťák. Podobné? Velice podobné. Ano. Pak jsem si založil reklamní agenturu. Ano. A z té reklamní agentury už byl kousíček k tomu, abych dělal to, co dělám, a v tuto chvíli jsem spolumajitel firmy, která i ty bublifuky vyrábí. Čiže aj bublifuky. Ja tu mám nejaké bublifuky. Chcete bublifuk? No ešte nie. Ešte budete sledovať show najprv. Potom dostanete bublifuky a budete fúkať. Tak ja neviem, možno už len takú technickú nejakú vec, z čoho je vlastne tá zmes? To je nejaké špeciálne? Dá sa to vyrobiť doma? To je tajemství. Ja, to je tajemství. To je know-how a vlastně ta kapalina musí být zdravotně nezávadná, nesmí špinit oblečení a musí umět spoustu dalších věcí. Většina lidí si myslí, že to je z prostředku na mytí nádobí, z mídel, a to právě úplně není pravda. Aha, čiže tak nemôžeme prezradiť, no. Nemůžeme. Ale tak približne, no z čoho to Tak tak já ako... vám, No. tak si připravte tušku, já mám. Tak je tam destilovaná voda. Voda, áno. Destilovaná. Destilovaná. No a zbytek je tajemství. Dobre. Tu mám vlastný bublifuk, prosím pekne. To som dostal ako darček. No, tak ale ja si myslím, že najlepšie, ako o tom hovoriť, si bude to ukázať. Práve. Tak máte sa na čo tešiť, budete nádherná show, takže my sa ideme nachystať a ideme na to. Vyzerá to tu ako v alchymistickej dielni trošku. To je dobře. Takže, no, poďme na to. Čo to bude najprv si povedzme, nejaké... Tak třeba vás můžu naučit první trik. Taký jednoduchý, áno. Takový velice jednoduchý. Ano. Samozřejmě, pokud budete hodně šikovný, můžete překonat světový rekord. Aha. Udělám jednu bublinu a do té bubliny nafoukám malé bubliny. Pokud jich dovnitř dáte 59, tak máte rekord. Wow.
Tak, Ano? důležité je fouknout krátce a jemně. Je to velice jednoduché. Aha, riadnu mám. Jednu. Jedna, ale Podarilo stála sa mi za to. Či krátko fúknuť. Krátko. Okay. No, dobre. Nepôjdem na ten svetový rekord. Tak Áno, čo ďalej by sme mohli? jak další trik, který bych Ano. vás naučil, bych potřeboval, abyste měl vyhrnuté rukávy. Aj košelu? Bude to asi pro vás lepší. Bude to pre mňa lepšie? No dobre. Aj hodinky si mám dať dole? Ne, to není třeba. Áno. Namočte si ruku až na dno. Ktorú? Tu méně potřebnou. Pravá. Perfektní. A nastavte dláň. Čo to je? Balónek. Balónek, dobre. Připraven? No. Ah! To čo? Fakt som to... To čo bolo? Bublina, zapalováč a takhle to dopadlo. Kto si to chce skúsiť? Dominika. Nie? Ja chcem. No poď. Sa ti to páčilo, čo? Poď. Môžem si aj nohu tam? Ale prečo tam bolo? No. Hlavu? Ruku. Toto si daj, aha, poď, nie si toto. No. Toto mi dcera neuverí. No. Tak, prsty od sebe. Super. A necháme to na divácích, jak ta bublina bude velká, ne? Tak čím väčšia bublina, tým väčší plameň? Čekám na vaše stop, nějak tak to bude. No, stačí. Teraz je. Cože? V Národnom začal hrať, stačí. Dobrý, tak my si odstoupíme do bezpečné vzdálenosti. Připraven? Jo. Tak, toto. A teďka zkusíme něco složitějšího. No, tak môžete, poďte. Aha. O! Kocka je v strede vlastne.
Ja nedýcham, som sa teraz nadýchol prvýkrát. Snehuliak. Krásne. Čomu nerozumieš? Barbora. Ako je možné, že keď do toho ide s tou slamkou, že to nepraskne? To je to tajomstvo. Aha. Wow. Naspäť? Fakt? To vážne? A teďka něco dalšího, do čeho se můžete zapojit vy. Další velice jednoduchá věc. Ano. Foukání bublin pomocí rukou. No, zase sa musím namočiť. Stačí si namočit ruku, Áno. udělat prsty kroužek a doprostřed stačí fouknout. No. Skoro. Nevyfúklo. Si vám to tohle. My sa tu chvíľu budeme hrať, takže... Pohode. Kto sa ponáhla inak autobus alebo niečo? Električka do Petržalky už začala chodiť vraj. No nádhera. Jsem prst suchý. Suchý. Normálne ako? Jo? No úžasné. Ako dlho trénujete? Asi 10 let. Ale denne myslím. To je tá reťaz. No, ešte raz.
No. Zistím tu zmes, ale neviem to. Destilovaná voda. To, co cítí, je průmyslová vůně. Kdybych chtěl, může to vonět třeba po slanině, po mátě. Áno. Tak tohle byly malinkaté bubliny, to je to umění, tohle doopravdy Ano. člověk musí umět. A teďka to vizuálně nejhezčí, obrovský bubliny. Obrovské bubliny, na to poďme. Koho ideme dať do bubliny? Ty chceš? No neviem, no dobre. Ja si veľmi veľká. Môže byť aj... Aký vysoký má byť ten človek? Si myslím, že abych došáhnul, Fíha? No poď, urobíme mediálnu bublinu teraz. tak opatrně trošičku to klouže. Nehýb sa. Teraz chod do nej. A ja chcem. Komandér Riker. Transportujem sa. A pokud se vám tyto bubliny zdály malé, Áno, ešte väčšiu? Môžeme. No tak to bylo. o trošičku. Wow. Díky moc. Díky.